Takže máme tady displej, ten displej už má oddělené sklo. Vidíte, že je to displej z telefonu 6S a je na něm vrstva lepidla. To lepidlo celkem hodně drží, velice špatně se dostává dolů, v podstatě je nesundatelný. Je to neřešitelný obyčejným způsobem. A tenhle ten displej můžeme čistit několika různými způsoby. Jedním takovým nejjednodušším způsobem by se zdálo použít tady takovouhle horkovzdušnou pistoli, nebo spíš pájku, na které je přidělány tady takový držák břitů a do něj se upne tady takovýto ostrý břit. Potom to funguje jako škrabka, kdy se snažíme to setřít dolů, ale tenhle ta ručka nemá žádnou regulaci, je připojená přímo do 220 stupňů. Tahle ta část má až 330 stupňů, tady se nám objeví nějakých 215 břitu. V podstatě ten displej potom po seříznutí tohletou škrabkou vypadá takovýmhle způsobem, že se v podstatě krájí i s těmi jednotlivými vrstvami a už potom není vůbec, ale vůbec použitelný. Tenhle ten už je zničený, ty vrstvy jsou v podstatě, vidíte, že škrabka to umí krásně seříznout a ničí se tím celý displej, ale je to úplně o ničem, že tenhle ten displej už je zničený jenom tím, že jsme použili velice horký břit s touhletou neregulovatelnou pájkou. Jsou regulovatelné pájky, ideální teplota by byla kolem 110 stupňů, 80 až 110. Úplně nejlepší by bylo, kdyby ten břit byl přes celou šířku toho displeje a kdyby se dal stáhnout celý najednou, aby to fungovalo tak, že ten displej celý si škrábnu najednou, to si ukážeme na vedlejším videu. Takže tenhle ten způsob, škrabka, břit a pájka není dobrý, ten bych nepoužíval. Druhý způsob, který je už šetrnější a dal by se použít, tak je použití tady téhle umělohmotné škrabky. Vypadá celkem dobře. Je to škrabka, která není ostrá, má jenom takový skosení. Dá se celkem dobře použít. No, na ten stav toho lepidla, které tam je teď, je zase velice špatně použitelná. Takže je potřeba tomu trošku pomoct. Můžeme pomoct horkým vzduchem, ale moc dobré řešení to není. Můžeme zkusit pomoct tady tímhletím debonderem nebo dalšími alternativami debonder AD1. AD1 v podstatě je to jedno a to samé. Můžu vám na rovinu říct, že to nefunguje. Ukážeme si to v praxi. Když zkusím tímhletím tady kápnout. Aha. Mám to seříznutý, takže budeme muset se pomoct kapesníčkem. Takže namočím kapesníček, zkusím trošku toho displeje setřít. Uvidíte, že v podstatě s tím vůbec, ale vůbec nic neudělám. Nulový výsledek, takže tenhle ten debonder není dobrý. Můžeme zkusit použít ten druhý debonder. A ten už má štětičku, to je jakože fajn. Znamená, dal by se jakože nanášet, což zní dobře. Ale uvidíte, že když ho vyzkouším znovu setřít, tak ten výsledek v podstatě je velice žalostný. V
podstatě se mi nepodařilo, kromě zničení kapesníku, nic z toho skoro setřít. Další metodou je použití kuličky. Je to v podstatě lepidlo, už stažené z předchozího snímání. Je to lepivá kulička loka lepidla. A mohli bychom zkusit, jak bude fungovat, když ji přilepím a budu se snažit, aby na sebe nabalovala ten zpívající materiál. Možná můžeme zkusit, že ji tak jako válet. Je to lepší technika, trošku zdlouhavější, ale výsledek se může celkem rychle dostavit. Vidíte, že na sobě zanechává kousky toho lepidla. No, co je trošku problém, teď jsem se přilepil, co je trošku problém, je sklo. Možná to uvidíte, možná ne, ale tady na té kuličce se z toho displeje uchytávají kousky skla, ty pak máte zapíchaný v ruce. Protože se na tom displeji kousky skla pořád ještě vyskytují. Co mi přijde jako úplně nejlepší a nejvychytanější technika, tak je použití takovéhle věci. Je to čistič na nábytek, který je hořlavina, a jeho hlavní složkou je petrolej. Tenhle ten čistič u nás koupíte za 57 korun, takže paráda. Takže použiju, tak v podstatě uvidíte, že to je úplně samo. Jsme ten samý kousek papíru. Použiju čistič, trošku to smrdí. Ale když se pokusím ten displej očistit, tak se velice rychle dostanu na ten povrch. Krásně to lepidlo tu největší vrstvu toho lepidla rozpustím, může se prohřát i fénem, aby rychleji reagovala. Krásně to rozpustím a stáhnu to dolů. Vidíte, že zůstává ten povrch už mnohem čistší. Dá se použít i potom už třeba sundávání tady tímhletím tupým břitem dolů. Ale ten čistič s petrolejem, to je úplný zázrak. Nemusím používat žádnou agresivní techniku, která by ten displej mohla poškodit, nebo že by ho poškrábala. A vlastně to potom jde z toho displeje dolů. Vidíte, že i ty věci, které dřív lepily, tak už vůbec nelepí. Už jsem velice blízko toho displeje. Lepidlo už na něm nezůstává. Leštěnka má v sobě i trošku oleje, takže to vůbec nelepí, krásně se to sundává. A na finále použijeme trošku izopropyl alkoholu. Taková finální část, která ten displej čistí od zbytku
vidíte, že za chviličku ten displej. Tady už vidíte, že jsem se dostal krásně na tu lesklou plochu. Stačí jenom vytrvat a během chvilky je čistý. A co je potřeba si dát velký pozor, jsou dvě místa u toho displeje. První místo je tahle ta horní část. Tady je uchycený ten flex kabel. Tam je potřeba být velice opatrný tady u hrany tohohle toho spoje, aby se nepoškodil. A další je hrana toho displeje po celém obvodu, kde je riziko zatečení toho rozpuštěného lepidla nebo toho oleje nebo debonderu nebo leštěnky a všeho pod ten displej. Pak by to dělalo při spuštění toho displeje takovou mlhovinu. Takže je potřeba si pohlídat hrany a u té horní hrany být velice opatrný, aby se nepoškodil ten pásek, který vlastně je přichycený a dělá dotykovou brstu aktivní.